oblékali uniformy RAF, bojovali u Tobruku nebo zažili peklo na frontě v Sovětském svazu. Naší exilové vládě se podařilo získat uznání od všech spojenců. Poslední žijící hrdinové bojů druhé světové války. Já jsem byl mladý chlapec, my jsme chtěli umírat za svoji vlast. To bylo takové nadšení, že už asi v životě už já něco pro mě neuvidím. Bojovníci ze západní a východní fronty. V neděli ve 20 hodin na CS History.